naše mise se pomalu naplňuje. My vám teďka zahrajeme písničku, která je z naší nový desky, která se jmenuje Laskonky a Kremlové. Zvláštní na té desce je, že ještě nevyšla. Aby už jste přesto z ní dneska slyšeli víc věcí. Některý se povedli více a některý méně. Protože znáte to, když něco děláte poprvé, nemusí to být vždy ono. My vám teďka zaspíváme písničku, ve které děkujem až běda. A krom toho je o tom, jak z bráchů ležíme doma ráno v pokoji, koukáme na sebe a nemusíme vůbec mluvit, protože nám je úplně jasný, co včera bylo. Tak jsem vstal a rozepnul si oči, kouknul se doprava, pak zrak to nevastočil. A tam jsem psa pohladil proti srsti, tohle zvíře mě má už hodně dlouho v hrsti. Aha. Otevřel okno a uviděl, jak sníh taje. Je krásný den a venku čeká parta. Soudyhle počasí nám vyšla dobrá karta. Jdou do pekla malý vláčky, možná mají volný sedačky, tak si račte na stoupy. Průvodčí mává průkazem, průkaz je toho důkazem, že i vy jste si měli lístek zakoupit. Možná, že nebude, nesouhlasy, a nebo už hodila, nebo níže, a každý si díky moc. Zůstat večer doma by byla asi škoda, tak půjdem dát šanci dekadenci. Vždy historii někdy píšou taky psamci. Jdou do pekla malý vláčky, možná mají volný sedačky, tak si račte na stoupy. Průvodčí mává průkazem, průkaz je toho důkazem, že i vy jste si měli lístek zakoupit.